A jsme zase jednou ještě zpátky u výběru epizod Jazz a Jack Rabbita, protože stále ještě není všemu konec. Na Vánoce v 94. totiž vyšla speciální vánoční verze, která byla jakoby zdarma, jakoby server, a obsahovala novou epizodu a ta byla později i součástí dalších CD verzí, jakožto právě epizoda X, kterou tady máme. A ještě jedna menší vsuvka, protože my tu máme i epizodu Z. Ta ovšem s Vánocemi nesouvisí. A jedná se vlastně o souvislej sled těch bonusových levelů na té silnici. Ten jakože 3D prostor, kde se sbírají na čas ty drahokamy. Ty levely tady následují za sebou a když hráči dojde čas, tak ten level opakuje znovu a znovu, dokud se mu nepodaří nasbírat všechny drahokamy a úspěšně to jaksi zakončit. No a protože my jsme si během našich normálních gameplayů prošli téměř všemi těmihle levely, snad jenom pokud se navzájem jakoby kryli s tajnými levely, tak o tom ne, ale jinak jsme tu měli úplně všechny a ve většině z nich, naprosté většině z nich, až na několik málo výjimek, se i podařilo jaksi vyhrát ten život. Tak opravdu myslím, že nemá cenu si tuhletu specialitku znovu ukazovat. To by bylo jako házet mrkve na zeď a pojďme zpátky k té vánoční epizodě. Dále epizoda se dohrává jenom na jediné planetě a má jenom 4 levely, takže je to vlastně jakoby poloviční velikost těch normálních epizod. Ale zase je třeba prostě mít na paměti, že to bylo zdarma, takže jako navíc jako vánoční bonus a to je prima, ne? 4 levely to není zase tak málo. Zajímavý je, že i mezi těmihle levely jsou tady ty 3D bonusy na té silnici. Takže opět si ještě nějaké ty závody na čas užijeme. A jinak ale epizoda je klasická, přináší novou muziku, vánoční laděnou, to je bezvadná, samo sebou nové vánoční prostředí, nová monstra, ale bohužel, nemá žádného bose. To je škoda, protože já bosy mám prostě rád, že jo? Ve hrách, ve všech, ať už je to střílečka jako 3D, nebo plošinovky, to je jedno, prostě bossové jsou bezva. Taková zajímavá extra výzva na konci epizod, levelů, her a tak dále. Ale bohužel tentokrát to bude bez něj. To nevadí. Pojďme na to a uvidíme, co nás čeká. Na planetě Holidaius. No, to byl nepříjemný start. Málem nás ta velká modrá věc sežrala. Jo, je tu zima, lidi, klouže to tu. Ku podivu, můžeme skákat po těch stromečcích, ale nikam to nevede. Možná tamhle nahoru, ale... Dobře, zkusme to. Nějaká trysková želva. Na lyžích. I když... Pokud se nepletu, tak tyhle ty, nebo možná velmi podobné, jsme už jednou viděli. Tehdy to bylo na té planetě Jauvaj se sněhuláků. Vida! Nějaký bouchačky do začátku a dokonce časový bonus. To značí, že tenhle ten level bude asi pěkně dlouhej. Mohli bychom skočit tamhle nahoru a zjistit, kam to vlastně vede. Haha, pro život. Ajajaj. Jo, mohli bychom dolů, dokonce šipka tam ukazuje, ale já to nechci udělat. Otázkou je, jestli se dokážu dostat ještě ven, pryč, ale naštěstí to vyšlo. Tamhle napravo totiž je spousta dalších šikovných věcí. A taková pěkná téma oblast s hromadou munice. A to se teďka na začátku rozhodně hodí. Tamhle se ale bohužel zatím nedostanem. Taková hromada raketek. Mohli bychom je využívat. No, ale pořád ještě se mě nechce padat tam dolů. My bychom se totiž mohli vrátit.
a vydat se zpátky. Pokud se mi podaří srdce dostat. Jo, dobrý. Tady na začátku se ta cesta zkrátka větvila. A i když šipky ukazují nahoru, tak pojďme se podívat, jak by to vypadalo, kdybychom šli dolů. To znamená ještě kousek zpátky a jo, tady. Tady je ta spodní šipka. Uvidíme, kam nás to zavede. Jo, mrkvička, to se hodí. Au, to už se moc nehodí. Podívejte na to. Tamhle nějaká dokonalá tajná oblast, ale musíme vykoumat, kudy se tam dostat. Ha, papouch a ještě čtyřnásobný štít. Haha, no jo no, jsou Vánoce. A ještě tajný TNTčko. Jo, sice tam v té horní cestě byl život a hromada nábojů, ale řekl bych, že tahle ta spodní cesta je možná ještě lepší. A zhruba tady někde se to víceméně schází. Půjdeme tudy, protože tady bude ještě něco. Ještě parádní rapid fire. A tady se obě cesty sejdou. Možná bychom dokonce se dokázali dostat tam nahoru. Ještě pobrat pár těch nábojů tam, ale asi se mi to nepodaří. No, kašlu na to. Půjdeme dál. Tak tenhle ten štít bychom si tady mohli nechat. Zatím, proč ne? Náboje poberem, to se ví. A už tu máme checkpoint. No, tak možná to nebude až tak dlouhý level. Tamhle napravo nahoře ještě nějaký cukrátka zůstaly, ale takhle se pro ně nedostane. Musíme si počkat. A další šílený želváci na lyžích. Jo, a tohle je ten štít, co jsme viděli předtím. Ale zase, nemá to pro nás teďka žádnou hodnotu. A někde tady musí být ty cukrátka, že jo? Tady dole. Jo, tady je to. No tak. Jasně, zbalíme je. Trošku se tím zdržíme, ale to je jedno. Všem tamhle nahoře je nějaký další želvák. Zkusíme se tam dostat. Tak. Dobré. Hele, tam se nedostanu. No, jenže, podívejte na to. Tam jsou ještě rapid firey, ale prostě, i kdybychom dokázali znova vyskočit na vršek toho stromu, tak přece není šance, že bychom je dokázali všechny pobrat. Je to nějaké záludné. To tam kosí, jen tak dál. Ale stejně mě ty rapid firey vrtají hlavou. Jak se pro ně dostat? To jsou dokonce nějaký TNTčka. Dojdeme si pro ně. A další rapidy, výborně. Jo, to je šikovná jeskyně. Nejspíš tady bydlí Santa. Jenomže pořád ještě nevíme, jak se dostat pro ty rapidy, co tam byly. Nebojte, ještě jsem na něj nezapomněl.
Ono se to brzy vyjeví a ukáže, když se to nezvrtá. Tamhle nahoře totiž je nějaký divný prostor. A jasně, že by to chtělo se tam taky podívat. A využijem na to právě, tam byl život. Využijeme tenhle ten jumper. Protože, ano, jasně. Tohle je cesta. Hráči nezbývá, než se vrátit, je to pěkně dlouhá trasa, ale rapidfiry za to stojí. Je, tady jsem zapomněl jeden toaster. No, a teď už je to naprosto bez problému. Ještě bychom si možná mohli zajít zpátky pro nějaký ten štít, ale já už na to kašlu. Pojďme zpátky, kde jsme skončili a jedeme dál. Hele, draho, kam tam byl? No jo, to znamená, že nás čeká bonus. A dokonce už po tomhle prvním levelu. Ale je tu ještě něco. Tady nalevo. Šikovná tajná oblast s hromadou munice. A tohle, to už je exit. A k tomu ještě jedna další šikovná tajná oblast s cukrátkama. Ale pozor. Ale ten level dokáže být mimořádně zákeřný, protože obsahuje ještě jednu úžasnou věc. Věřte nebo ne, ale zhruba někde tady pod tím modrým jumperem je cedule tajního exitu. Ona teda vůbec není vidět, ale je tam. A protože se k ní nedá nijak normálně dostat, tak existuje pouze jedna jediná šance. V podstatě snad jedině, že to hráč objeví náhodou. Že prostě použije TNTčku a náhodou trefí tu ceduli, co tam je, protože jinak snad ani není šance si ji všimnout. Ale je to tak. Takže tu máme hnedka bonusový level. Jo, poslouchejte, prostě pohodička. Vánoce, lidi, to nevadí, že je léto, jsou Vánoce. No jo, tak to má být. Není nad pořádnou vánoční atmosféru. A ta hromada nábojů k tomu, to se hodí taky. Tohle je opravdu mimořádně lineární bonusový level. Není kam odbočit, kam uhnout, nebo co objevit, ale je tu prostě hromada munice, hromada cukrátek a jsme, řekl bych, docela pěkně vybavení na to, co nás čeká dál. Vida, a máme tu další level a můžeme vlastně vidět, jak se začíná pomalu stmívat. Vidíte, v tom prvním levelu a ještě i v tom bonusovém byl normální den,
A teď už najednou jako takovej podvečer, nebo večer možná. Tady je obrovská řada stromů a ta vypadá dost jako nápadně, jakože by bylo možné po ní někam vyskákat. A skutečně to jde. Akorát je to strašně obtížné a... No, těch stromů je tu tolik a stačí jeden špatný pohyb a padáte. Zkusíme to v rychlosti, ale to asi taky nepůjde. No, jo, výborně. Pěkná odměna, ale za velmi náročný úkol. Tu nějaký nový příšerky, nějaký strašně rychlý vopičky. Hromada rapidfireů tajných. A ještě hromada tajných raket. Mohli bychom je využívat. A tady další, to už není hromada, jo, jenom tři, tak to je taková malá hromádka. Bereme cukrátka, no jo, takhle vypadají. Vopičky neumějí střílet, ale hýbají se dost rychle. Ještě, že máme našeho papoucha, ten je srovná. No, ale lepší bude na ně vytáhnout TNTčko, když jsou dámhle nahoře. Ruce, já tam snad nevyskočím. No, konečně. Hej, tam je taky jedna. No a tohle cesta nahoru, ale my se můžeme ještě vrátit a podívat se na to rozcestí, co bylo tady dole a vydat se nejprve doprava. Tady je to hodně podobný. Akorát místo nábojů tady jsou spíš tyhle ty cukrátka. A ještě tajná cesta k tomu modrýmu jumpru. Ale no tak. A zase cesta vejš. Ale my na to využijeme právě ten modrej. Ten nás rovnou vyhodí sem nahoru, takže je to vlastně i taková jakože zkratka. Ale jinak ty zelený by nás šoupli právě sem, anebo pak tamhle doprava. Tamhle nalevo. Ještě. Je několik nábojů, několik raket, ale já nevím, podle mě se tam asi možná dá dostat, ale nějak se mi to nedaří. No, nicméně... A je to, že jo? Je to naše. A nic tam nezbylo. Takže to je taky metoda, jak se pro to dostat. Checkpoint, vida. Mňam mrkvičky, taková hromada. Trocha šílených kopiček, no a uvidíme, co nás čeká dál. Ovšem, tamhle nahoře je nějaký prostor. A to se ví, že by nebylo špatné se tam podívat. Ale tudy to prostě nepůjde. Ale ne, tak to se nepovedlo. Chudák náš papoušek. Ty vopičky jsou tak rychlí, že je to až zákeřní, jak jsou rychlí. Sice na ně stačí jenom jedna jediná rána, ale navíc jsou bílí, jako ten sníh. I když ten je takový jako trošku došedá, no. Asi špína nebo co. Jauweis. Pojďme tudy. Hele, to je teleport. No, mezi námi. Jej, co to bylo? Tady nalevo, zhruba mírně dolů, tam je jakýsi prostor.
a jsou tam, pokud se nepletu, nějaký rapid firey. Ale bohužel já fakt netuším, kudy se tam dostat. Nejspíš tu někde bude nějaká cesta, nějaký způsob. Ale fakt nevím. Každopádně správnou cestou bychom měli jít právě do toho teleportu. Tak. Hnedka je tu další checkpoint. Jo, tohle tu bude hodně dlouhý level, zdá se. Ale no tak. Začíná to být vážný. Měli bychom si dávat pozor. No, drahokam. To znamená šance, jak vyhrát život. A mám takovej pocit, že jestli to budu takhle vrtat dál, tak za chvilku se takovej život může hodit. Tady doprava. A jo, je tu nějaký tunel. Spadli jsme až sem. A další teleport. Je jich tu strašně moc. To je level plný teleportů. A to už je exitová cedule. No ještě, že tu je. Chybělo málo a nedali bychom to. Jasně, pojďme do bonusu. Tentokrát naštěstí máme normální čas. Žádných pár vteřin. Limit 35, ten je taky celkem OK. Takže by nám to mohlo i vyjít. Uvidíme. Doufejme, že tu nebude žádná cedule exitu. No, zatím je to vynikající. Už jenom pár drahokamů a dokonce je tu časový bonus. Ještě tři. To nebude problém. Už úplně cítím, jak držíme ten život. A je to tam. A už je noc. Jo, lidi, samozřejmě je to tichá noc. Jaká jiná taky. A nějaký ďábelský čertíci tady jsou. No, ty asi nenesou žádný dárky. Ale díky tomu, že už je noc, jo, tak Santa už určitě vyráží. Už má natankováno, naloženo. Už to zbývá jenom rozvíst. Hej, podívejte na to. Tady nahoře vystupuje nějaká hnáta. A věřte nebo ne, je to taky nepřítel. A zatraceně zákeřnej. Musíme si dávat pozor. No to vypadá jako, že je to bezpečný, ale není. I když tenhle ten level nemá žádnýho bosse, přestože je vlastně poslední, tak rozhodně není snadný. A za to hlavně můžou ty ruce. Je, já tam nechal spousta cukrátek, to je škoda. Znova se tam dolů už nedostanem, ale to nevadí. Jej, tady jsou taky.
Tamhle napravo na té skále je nečekaná tajná oblast. Pokud se mi ovšem podaří se tam dostat. Jo. No, to nám pomůže. Ty hnáty tady jsou všude. Jam! Ale my budeme muset nahoru. Musíme stoupat, to je jasné. Ovšem pozor. Tam jsou další hnáty. Patříme je TNTčkem. Tak, to je srovná. Tady je ku podivu tunel vedoucí zpět, jak tu byly ty mrkvičky. Přestože se pro ně dá normálně jakoby vyskočit. Ale hlavně musíme nahoru. Ale no tak. Tamhle nahoře, jako by tam byl nějaký prostor. Ovšem jediná šance, jak se tam dostat, možná by byl ten smrček, tenhle ten. Ah. Ale mně se nedaří tam skočit ani náhodou. Kde pak? Ono tam ve skutečnosti jakoby na první pohled nic není, ale zajímavé je, že tady na tou skálu nad námi, tam je prostor s hromadou nábojů. A já fakt nevím, kudy se tam dá dostat. Napadá mě, že by to mohlo jít, že třeba jako tamhle nahoře je nějaká cesta, jo, ale ani tam nedokážu skočit. Ten smrček je přece moc daleko na to, aby se to povedlo, takže mně to přijde nemožný. A skočit tam takhle odsaď z vršku? No, to je sice jako natěsno, ale taky mně to přijde nemožný. Protože prostě, no vidíte, a ne, kousíček stačí, ale ten kousíček už tam prostě nedám. Kde pak? Jsou tam náboje, jsou tam nějaký mrkvičky, jinak celkem nic. Ale nějaká cesta tam nepochybně vede. A pak dost možná mě ještě napadá, že by tam mohl vést nějaký utajený teleport, ale žádnej takový jsem tady nikde neobjevil. Takže opravdu netuším. Můžeme udělat jenom tohleto. Tak. Tím máme alespoň ty náboje, co jsme mohli získat TNTčkem. Teda ne, že bychom nábojů měli málo. Máme jich tolik, že bychom ani nemuseli další sbírat. Ale když už tu jsou, tak proč ne? Zatracení hnáty jsou úplně všude. A výborně. Tady papouch, ten je určitě zmákne. A ještě život. Paráda. No, tady sice je teleport, ale ten už vede dál. Rozhodně ne tam, kam jsem se chtěl nějak dostat. Jejda, já to tam vynechal. No, ale nevadí. A je to naše. No, tam byly hnáty. Ruce. Že máme ty štíty pořád. Papouch na ně zvládne upozornit, ale taky to není jistota, že je trefí. Tamhle nahoře to vypadá jako další pěkná tajná oblast. A zase. To je úplně stejná situace jako prvé. Já nechápu, jak může mít tenhle ten level tolik tajných oblastí, který jaksi nedokážu odhalit. A to jsem si dával jako záležet, jo. Dost dlouho jsem tu běhal a zkoumal. Tam nahoře je taky prostor. Je tam pár nábojů, tuším, že i nějaký rapid fire.
ale zase netuším, kudy sakra se tam dá dostat. Je to divný. V podstatě se dá říci, že v obou případech chybí jenom pár metrů, jenom kousíček, aby tam šlo vyskočit. Tak mě napadlo, jestli náhodou tady někde v tom levelu nejsou ty skákací jumpry na prodloužení skoku. Ale nikde jsem je tu nenašel. Takže netuším. To byl velký skok. Tam napravo je ještě pár cukrátek, ale teďka už můžeme jedině vlevo. Mrkvičky, dokonce hromada mrkviček. Jejde. Je tu hromada nepřátel. Hromada rukou. Lezoucích ze sněhu. A to proto, že tady už je exit. A tím nám tahle epizoda úspěšně končí. No a je to za námi, přátelé. A myslím, že to vůbec nebylo marný. Akorát škoda, že tam prostě nebyl žádný boss na konci. To by bylo daleko lepší zakončení, než ta hromádka monster, co tam byla. No, je hotovo, Vánoce jsou za námi, a můžeme se radovat. Takže doufám, že se i vy radujete, že se vám tenhle ten speciálek líbil. No a uvidíme, co nás čeká příště. Jojo, je to naše. Vidíte, tady máme ještě přání tvůrců hry k Vánocům. No, tak já vám přeji, že jo, k Vánocům 94, no to asi ne. Tak řekněme k letošním Vánocům, jo, ještě na to brzo, ale já vám přeji už teď všechno nejlepší, spoustu dárků a ať se máte pěkně. I když je léto, tak to víte, Vánoce přijdou. Ani se nenadějeme, budou tady a tak ať je všichni strávíme tak, jak bychom si přáli.